Ahoj děti, strana 17 je zakončena třetím cvičení. Je to slovní úloha, všechna cvičení na téhle stránce jste zvládli samostatně, tak zvládnete i tuhle slovní úlohu, že jo? Ano, prosím, přerušte video a vyřešte samostatně. Za chvíli si řešení ukážeme. Tak, děkuji. Co jste udělali na začátku? Přečetli jste si zadání úlohy i zadání slovní úlohy. Dobře, přečteme ještě pro jistotu. Přečti znázorní a úlohu vyřeš. Ve školce bylo sedm dětí. Každé dítě dostalo jeden banán. Kolik banánů dostali děti celkem? Máte potrženou otázku, že ne? Tak ještě prosím potrhnout, kdo má. Gratulace. Tak a teďka slibované řešení. Dám takhle, malinko zmenším. No a podíváme se na to. Počet dětí 7. Informaci jste získali z tady. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Každé dítě dostalo jeden banán, každé dítě tady. Informace: Takže to má jeden banán, taky taky, taky, taky jeden banán. Všichni ze školky dostali po jednom banánu. No a kolik banánů dostali děti celkem? 7 krát 1 rovná se 7. Kdyby to byl příklad na sčítání, tak by to bylo 1 plus 1 plus 1 plus 1, to je čtvrté dítě, páté, šesté, sedmé. Ale tohle je zbytečné, když to můžu napsat násobením 7 krát 1 rovná se 7. Kolik banánů dostali děti celkem? Celkem dostali děti sedm banánů. Máte to tak? Já si myslím, že ano, protože to byla velice lehká slovní úloha.